Krásný energický den. Dnes to bude o cestě z Říma elektromobilem. 5 hodin 15 minut, venku je 26 stupňů Celsia, před rozbřeskem vyjíždíme z Říma a je před námi dneska cesta 1250 km a já ještě si nezapomenu tady vynulovat hlubní počítadlo, aby nám měřilo spotřebu na té cestě zpátky a na cestě sem to bylo 18 kWh. Z probouzejícího se Říma jsme vyjeli ze 100% v baterii a auto ukazovalo při výjezdu 495 km dojezd a teď nás k první nabíjecí stanici čeká 477 km. Po 25 minutách jízdy jsme opustili říčskou aglomeraci a jedeme teda směr sever po dálnici A1. Máme dvě možnosti, buď zastavit po 4,5 hodinách na prvním nabíjení, anebo pokud budeme potřebovat prostě si odskočit ten hlavní důvod, tak ho zastavíme dřív, tak ještě uvidíme, jak se bude posádka cítit. V Toskánsku a v Římě jsme byli na dovolené. Tohle je video, které volně navazuje na předchozí video popisující tu cestu do Říma přes Toskánsko. Jedeme s rodinou ve čtyřech lidech. Plně naložené auto a auto, kterým jedeme, je Ford Mustang Mach-E Extended Range zadokolka. To znamená, je to elektromobil, který má akumulátor s využitelnou kapacitou 91 kWh. Je to SUVčko, které v tomto segmentu těch elektrických SUV v cenové relaci kolem 1,5 milionu má největší reálný dojezd. Po 43 kilometrech z centra Říma je první mýtná brána. Domů do Brna z Říma se vracíme klasickou letní sobotu, červencovou sobotu. To znamená, že proto jsme taky vyrazili takhle brzo, protože mám trošku obavy, jestli se nebudou dělat zácpy, hlavně na severu Itálie, jak se vlastně tam budou potkávat, že ty proudy lidí, kteří se vrací z dovolené. Po 6:30 ráno Itálie se probouzí do dalšího nového krásného letního dne. Uvidíme, jak bude horký, s vysokou pravděpodobností vedra přes 30 stupňů Celsia určitě po cestě budou. Já jedu na inteligentní adaptivní tempomat 120 km hodině, tak jako po cestě sem. Dálnice A1 je klidná, v tuhle ranní dobu je ten povrch kvalitní, rozdíl od silnic ve městech, respektive mimo města, které jsou hodně rozbité, jako v tom Toskánsku, tak v Římě. A my si uděláme přestávku teďka asi za 34 minut, protože auto by zvládlo jet 470 km na jedno nabití po dálnici při téhle rychlosti a při těchto teplotách, ale my jako posádka se potřebujeme tu dlouhou cestu rozbít a odskočit si. Přátelé, jak to děláte v zahraničí, když jsou někde rychlostní omezení? Jedete s davem, jedete tak, jak jezdí místní, anebo jedete striktně podle těch rychlostních omezení, protože v Německu, v Rakousku, v Holandsku, v poslední dobou, kde jsem byl, tak jasně, tam, když je zúžení na dálnici a omezená rychlost, tak to všichni striktně dodržují. V podstatě i v Čechách se to hodně dodržuje, že jo? Ale v Itálii, tady, když je zúžení, je tady 60 km hodině, když tady pojedete 60, tak vás kamion na vás bude troubit tak, že vám to vytlačí zadní sklo. Tady prostě se to vůbec nedodržuje. Jak to děláte vy? První zestávku jsme nakonec udělali po 200 kilometrech, aby jsme si prostě to rozbili, tu dlouhou cestu, odskočili si. A jsme na nabíjecí infrastruktuře od Ionity. Ionity má tisíce takovýchhle nabíjecích stojanů dneska po Evropě na stovkách míst. Vlastně ve škále té, abych tak řekl, rozvinuté Evropě, do které patří Česká republika, tak je to každých 50-70 km na dálnicích nebo poblíž těch hlavních tahů. Tady vidíme, že jsou 4 ultrarychlé nabíjecí stanice, která každá zvládá 350 kW. Když jsme přijeli, tak tamhle Polestar, čínský vůz vedle nás, nebo v Číně vyrobený vůz, tak tam vedle nás nabíjí.
My tady budeme nějakých 12, maximálně 15 minut a budeme pokračovat v cestě. Nabíjení se spouští takovouhle kartou, kterou Ford k autu vám dodá. Vy se tam zaregistrujete. Jmenuje se to Blue Oval Charge Network. Ford je totiž akcionářem té Ionity nabíjecí infrastruktury, kdy pak vás kilowatt hodina nabíjení na Ionity stojí 10,30 Kč kdekoliv po Evropě, kde budete s Fordem Mach-E to auto nabíjet. Pokud jde o zázemí na téhle nabíjecí stanici, což bylo 200 km za Římem, tak tady je velký nákupní, nebo velké nákupní centrum. Zároveň, když přijíždíme v 7 hodin ráno v neděli, tak je zavřené. To znamená, když jsme si chtěli odskočit, tak jsme museli tady do keříčku. Po 13 minutách jsme přidali zhruba 130 km reálného dojezdu a můžeme pokračovat v cestě. To je snad poprvé za těch 14 dní, co vidím placaté italské auto. Lamborghini. Přemýšlel jsem, kde mají všechna ta sportovní nebo supersportovní auta schovaná. Tak tady je teda první kousek vidět. Neptejte se mě, co to je. Tenhle segment aut mě úplně zajímá, nejsem v něm vzdělaný, řekněme. Ale těší mě, že to auto nedělá rámus, že to je taková klidná síla. 9:45, teplota stoupá 28 stupňů Celsia, které ukazuje auto, a objíždíme Boloňu. Máme za sebou 385 km a tady nás tedy čeká první zácpa, která teďka navigace hlásí, že by měla trvat 16 minut. Tak uvidíme, jestli to bude pravda, a vlastně to, z čeho mám obecně obavu, že jo, když je tady tato exponovaná sobota, tak kolik těch zácp nás ještě dneska čeká. Dorazili jsme na další nabíjecí stanici. Teče se 15%, teče nám tam 156 kW. Teďka to na začátku takhle hezky vyskočí. A je to stanice, kde je teda benzínová pumpa a je tady 6 stojanů toho ultrarychlého nabíjení. Teplota nám roste, ve stínu už je nějakých 32 stupňů. Kontraintuitivní je, že při větší teplotě neroste spotřeba, byť by se zdálo, že bude víc klimatizovat klimatizace, ale patrně moje domněnka je, jak je vlastně ten vzduch teplejší, řidší, tak on klade menší aerodynamický odpor určitému vozu. Takže spotřeba klesá, my teďka jedeme se stejnou spotřebou, jako jsme jeli sem, 18 kWh na 100 km. Ford je špičkově odlučněné auto, takže ta jízda, když jste v dálničních rychlostech 120, teď se mám trošku rychleji, 130 km hodině, tak vy vůbec neslyšíte motor, neslyšíte kola, slyšíte mírně v té dálniční rychlosti mírně aerodynamický hluk, ale jenom malinko. To krásně, je to velice příjemné, vlastně nejste z toho unavení, z toho hluku. Jo. A zároveň je velice příjemné pak, když chcete. A tady vlastně mám pocit, že řidiči nepoužívají moc adaptivní tempomaty, oni prostě tak jako plavou jednak napříč pruhy, tak i prostě zrychlují, zpomalují. Takže já často vlastně taky jedu bez tempomatu. A pak je úžasné, že to auto můžete řídit jedním pedálem, protože ta rychlost toho brždění, kdy to je rekuperační brždění, kdy lidově řečeno ten motor funguje jako dynamo a dobývá akumulátor, tu kinetickou energii brzdnou vlastně zpracovává, tak je to nastaveno vždycky tak u těch elektromobilů, že je to příjemné pro posádku. Jo, že to je na takové, je to tak hratelné, aby když vy sundáte tu nohu z plynu, tak to tak, myslím si, že to je někde kolem 0,3G, to zpomalování, které je ještě pro tu posádku jako příjemné. Jakmile vy přidáte tlak na brzdový pedál, tak to brzdění je intenzivnější a to už začíná být to, jak už prostě je to, začíná to jako s těma lidma v té kabině cvičit.
Ford má výborně udělanou mobilní aplikaci, kdy vy se na dálku, když se třeba občerstvujete, můžete podívat, jak to nabíjení probíhá. A zároveň ta aplikace, respektive mobilní telefon, může sloužit jako klíč k vozu. To znamená, stačí mít mobil v kapse a nepotřebujete mít klasický klíček, abyste auto otevřeli a nastartovali a mohli používat. Můžete na dálku samozřejmě zamykat, odemykat, stahovat okýnka, zatroubit a tak dál. A můžete se podívat třeba na analytiky, jak probíhalo historicky nabíjení, jaké jste měli například jízdy a tak dál. Na hledání nabíječek v místě, kde jsem ubytovaný, nebo kam jakoby v destinaci, tak používám aplikaci, která se jmenuje Plug Share. V angličtině je sdílení zásuvek Plug Share. Tohle je historická aplikace, která vznikala jako komunitní věc, kdy v zásadě ti jednotliví majitelé třeba garáží sdíleli své zásuvky pro nabíjení ostatních, řekněme, elektromobilistů. Jo, tak dneska po celém světě se můžete podívat, kde se nám nabíječky nachází. Tak třeba my tady se můžu podívat. Jo, tady byl nabíjecí stojan, na kterém jsem nabíjel před odjezdem. Já jsem teda večer v noci prostě před odjezdem nabil auto do plna a tady se můžu podívat, že třeba vidíte, tady ta nabíječka teďka aktuálně je k dispozici. A byl jsem příjemně překvapený, že Taliáni jako respektovali to, že tam jsou dedikovaná parkovací místa pro nabíjení a nebyla tam zaparkovaná spalovací auta. A pro plánování trasy domů, nebo prostě trasy napříč kontinentem, používám aplikaci, která se jmenuje A Better Route Planner, z angličtiny lepší plánovač tras, zkrátka ABPR, kdy vy si vlastně nastavíte svoje vlastní auto a nastavíte si, odkud jedete a jaká bude destinace. A tady vidíme, že nám auto naplánovalo 3 nabíjení, ale my jsme si po cestě z Říma tam jedno nabíjení přidali, protože to prostě nebylo příjemné pro posádku, aby jsme jeli 4,5 hodiny v jednom kuse. Auto by to co do dojezdu zvládlo, to jsme si ukázali při jízdě do Říma, do Toskánska. Aplikace se nastavuje tak, že tam zadáte přesně svoje auto, přesně modelový rok, jo, jestli je to zadokok, prodloužená baterka, jo, prodloužený dojezd a tak dál. I teploty si tam nastavíte, v jakých cestujete, jak je zatížené auto, a ono vám to poměrně potom precizně prostě plánuje tu trasu. Zadáte si, jestli chcete spíš častější zastávky nebo méně zastávek, prostě jaké máte preference, a ono vám to vlastně přesně napíše, od kdy do kdy, kde, jak dlouho budete nabíjet, i odhad toho, co to bude stát při nominálních cenách, ale my máme ceny s tou Ford kartou lepší. Proč Itálie? Pro nás je Itálie na dovolené, ať už letní nebo zimní, srdeční záležitost. V první řadě je to proto, protože ve službách pracují lidé, kteří jsou usměvaví, srdeční, příjemní. To je první důvod, proč nás to baví. Ta srdečnost těch lidí. A druhý důvod je, že dneska Itálie je výborný poměr cena-výkon. Jo? Ať už jdete na letní nebo zimní dovolenou, je to výborný poměr cena-výkon. Kvalita těch služeb za ty peníze je výborná. Špičková kuchyně, v tom jsou mistři světa, že jo. A to jsou ty důvody, proč prostě do té Itálie rádi jezdíme v podstatě každý rok. V Toskánsku jsme byli před 16 lety a pro mě tehdy to byla úplně jako srdeční záležitost. Tehdy jsem si říkal, kdybych si mohl vybrat, kde na světě se, na kterém místě na planetě se narodím, tak by to bylo tam. Já jsem mezi tím procestoval kus světa a jsem vděčný za to, kde jsem se narodil, takže já bych neměnil. To znamená jako v Česku, respektive na Moravě, tam, kde jsem se narodil, tam si myslím, že to je dneska to nejlepší místo na světě, na kterém míru milovné, krásné místo, které stojí za to zvelebovat a dělat ho ještě krásnějším. Tak v tomhle se můj postoj změnil. V Římě jsme jako rodina nikdy nebyli. Je to úchvatné, když si uvědomíte, že po 800 let to bylo jedno v podstatě nejvýznamnější město na planetě, neskutečná kolébka vlastně civilizace.
jako velká, velká pokora vůči tomu, co tam tehdy lidé dokázali. Když si vezmete Koloseum, že ta obrovská stavba, která je 50 metrů vysoká, vešlo se tam až 70 tisíc lidí a na délku to mělo jen kolik 180 metrů a tohle to postavili za 9 let. To je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Bych měl pochyby, že něco takového zvládneme postavit dnešní technikou za 9 let. Pokud jde o památky, tak to vlastně překonalo naše očekávání. Je to neuvěřitelné, jak relativně na malé ploše se prostě prolínala ta 2500 let historie, kterou tam prostě vidíte v takovém objemu, až to bere dech. Věděli jsme, že to je tak trošku nesmysl tam jet v létě. Bude tam hodně turistů a bude tam vedro. Bylo tam hodně turistů a bylo tam vedro. Ale my prostě potřebujeme kvůli tomu, že žena učí na vysoké škole a děti mají prázdniny, tak potřebujeme se prostě přizpůsobit těm letním prázdninám, kdy můžeme na ty dovolené cestovat. Tak jako si někdy v 5. století zažil Řím obrovskou jako dekadenci, obrovský úpadek, tak si myslím, že už 3. dekádu Itálie jako země si zažívá svůj úpadek. V Římě vás překvapí, jak je tam nepořádek, lidově řečeno bordel, to se fakt je potřeba říct až takhle. Na to, že tam přijdou miliony lidí, kteří tam utratí spoustu peněz jako turisti, tak mi to přijde až neuctivé vůči nim i vůči těm Taliánům, proč je tam takový nepořádek v těch ulicích, grafity, špína, prostě je to zarážející. Chápu, máme kamarády na severu Itálie, kteří říkají, že Řím už je jich Itálie, z jejich pohledu, že tam je prostě tady tenhle ten čurbes, tak to vlastně bych jako jim přitakal. Na tom druhém nabíjení jsme zhruba půl hodiny, nebo budeme půl hodiny. Potřebovali jsme se dostat tak, abychom měli rezervu, řekněme, aby tady ukazovalo číslo 350 km, jako odhadovaný dojezd, aby byl 350 km. Protože ta další trasa, ten další úsek bude 290 km a navigace odhaduje, že ji pojedeme 3 hodiny a tady vidíme, že se nám tady rýsuje kolem Boloni 10-minutové zpoždění. Ta první zácpa byla nakonec jenom asi 12 minut, tak jestli nás čeká ještě jedna, dvě zácpy na 10 minut, tak by to bylo úplně v pohodě to cestování, tak uvidíme. Červencová sobota, je tady 6 stojanů a z nich, když jsme přijeli, tak nebyl obsazený žádný, to znamená, mohli jsme si vybrat. Já jsem to umístil tak, aby nám pokud možno nesvítilo na přední sedadla to sluníčko. Jinak jsem většinu doby měl stejně při tom nabíjení puštěnou klimatizaci, pak přijel ještě jedno auto. To znamená, to vytížení je i takhle exponovaný čas. Ta infrastruktura evropská je nadimenzovaná dobře. Uvidíme, abych to nezakřikl na těch dalších dvou nabíjení, které máme po cestě, jak budou obsazené, ale zatím je to úplně v pohodě. Aut se značkou EV sice potkáváte dost, ale to jsou spalovací auta, že jo? To je místní označení té jejich registrační značky. Elektromobil jako takových v Itálii zatím moc na silnicích nepotkáte. Občas něco málo, ale není to nějak žádné masové měřítko. Potkala nás asi 5-7minutová zácpa, ve které jsem si uvědomil, že jsem udělal pěknou botu. A sice, že od té nabíječky my jsme se vraceli zpátky na jih místo, aby jsme jeli na sever domů. A uvědomil jsem si to tady v situaci, kdy už jsme byli 100 km daleko směrem na jih. To znamená, že 200 km si tady jsme zakufrovali, jsme si zbytečně najedeme dneska. A co se stalo? Já nechám vlastně tu aplikaci naplánovat, to AB Route Planner naplánovat tu trasu. A pak ona mi řekne, tady jsou ty 3 místa, kde se dá nabíjet, nebo 4. A já se to pak kopíruju do kalendáře. A pak v Android Auto, v kalendáři to mám a kliknu si na tu polohu, na tu příští místo, kam jedeme a nechám se tam navigovat. No a jak jsem se to kopíroval do toho kalendáře, tak jsem si asi nakopíroval prostě špatnou adresu. Jo, to je další nabíjecí stanice, takže teď jsem musel přeplánovat z toho místa v Boloni, jsme zase byli zpátky v Boloni, tak jsem musel naplánovat, vlastně zase jsem zadal trasu domů a tam je našla teďka teda dvě nabíječky po cestě domů, kde budeme nabíjet, ale bohužel
nejenom, že si najedeme 200 km navíc, ale těch 200 km budeme muset extra nabíjet, jo? Takže tam budeme teďka na tom dalším nabíjení relativně dlouho. Po bratru 340 km něco takového jsme dorazili k další nabíjecí stanici Ionity, kde je 6 stojanů, ale dva z toho nefungovaly. Pak jeden člověk odjel, trvalo mi to asi 7 minut, než jsem to zprovoznil. Pak jeden člověk odjel, říkal, že to fungovalo, tak jsem to tam dal, nefungovalo to, musel jsem zavolat na call centrum, ty mi tu restartovali, tu jednu stanici a potom to spustili. Už se na nás podepisuje trošku únava, už máme za sebou 700 km. Je tato místo, takže tady byla jakási komplikace, největší komplikace, že jsem trouba a že jsem prostě stral blbě do navigace, takže jsme najeli, že o 200 km extra, úplně zbytečně. Tohle je druhá stanice, jedna, která to vidíte za mnou, jak je tady nepořádek, ale blbý je, že tady není, tady je sice, vlastně vy máte napsáno, že tady je benzínová stanice, čerpací stanice, jenomže ona je zavřená, takže tady není vlastně toaleta. No, což je frustrující, protože to už je dneska druhá nabíjecí stanice, kde ta toaleta není. Rodina si šla odskočit tady do fast foodu nejbližšího 7 minut pěšky, protože to prostě potřebovali si odskočit. A teď jsme zase seděli v tom autě další 3 hodiny, nebo jak dlouho. A tohle jsem se trošku bál, že přeci jenom je to ta fakt jako exponovaná, že jo, sobota v červenci, kdy lidi se vyměňují ty turnusy, nebo jak to říct, na dovolené. To jsem nečekal, že by nefungovaly některé ty stojany, ale hold je to jenom technika, to se stát může. A tamhle už vlastně čekají dvě auta na to, aby mohla nabíjet. Někdo se tady odbaví rychle, někomu to trvá dlouho, zrovna tady nějaký prostě nejsou úplně přeborníci v rychlosti nabíjení. A tady si pojďme ukázat, tady jsou takzvané power kabinety, vlastně tohle jsou jaksi vlastně výdajové stojany toho proudu nabíjecího, stejnosměrného, který zvládá až 350 kW, to znamená to je až 1000 V a měrně to můžou ampéry, to by bylo 350 ampér, že jo? A tady jsou takzvané power kabinety, tady vlastně se děje to, že sem vedou tlusté kabely střídavého proudu a ten se zde usměrňuje na ten stejnosměrný, který pak teče do těch aut. Tady vidíme otevřené klapky, během nabíjení se intenzivně chladí akumulátor, tak aby se jeho teplota držela někde kolem 30 stupňů Celsia, aby se nepřehříval ten akumulátor, protože by rychleji potom degradoval. Tady je 100 litrový přední kufr, kdy já jsem vlastně v Toskánsku nabíjel z obyčejné 230 V zásuvky v ubytování a měl jsem prostě buben, prodlužovačku, jsem tady žil naše nějaké krámy, vozil se sebou vodu, vysavač a tak, a pak nějaké krámy, že jsme měli k moři a jediný kabel potom kromě té 230 V, tak vozím tady ten typ 2 na nabíjení pomalé, na to AC nabíjení, když jsem tím mě to auto dobil před cestou. A zadní kufr mezi SUVčky není největší, ale na pro nás jako 4 lidi, já to nechci otvírat, aby se mi něco z toho nevysypalo, ale vlastně je krásně vidět dozadu, ale tady je dobře udělané takové platíčko nad tím zavazadlovým prostorem, které ale je z takové, řekněme, struny. Je to látka napnutá strunou a ta struna se dá poskládat a dal jsem ji prostě do kufru, tak abych mohl, že ta zavazadla by byla výš než nad platíčko. Ono to nakonec to čekání těch lidí tady není tak hrozné, oni se tady jako průběžně prostřídávají. Myslím, že teďka tady čekají zhruba 5 minut, možná 7 minut, než se to vždycky uvolní a odbaví se a může nabíjet někdo další na těch 4 stojanech. Tak pokud se mi nepodaří zase někde blbě zahnout, zakufrovat, tak 339 km k poslednímu dnešnímu nabíjení, než díky kterému se pak dopravíme až domů do Brna. Máme za sebou už 800 km, když se podíváme, tady podobný počítač 803 km spotřeba, pořád se nám drží konstantních 18 kWh. Já jedu řekněme 120 až 130 km hodně,
Venku je teďka 34 stupňů Celsia. Auto teďka ukazuje 76% stav nabití a odhaduje 359 km. Já nabiju do 80%, protože do té doby se tohleto auto nabíjí relativně rychle. Teď se nabíjí nějakými 90 kW, něco takového. A pak to začne hodně klesat, to klesá třeba k 50 méně kW, takže to nemá cenu přes 80% tady být. A pokud mám ujet 339 km, tak já potřebuji, aby mi to tady ukazovalo, že jo, to bude ukazovat třeba 380 a to je v pohodě na to, abych prostě přejel Alpy. Ono to při tom přejezdu Alp, když se pojede do kopce, tak to bude vypadat hrůzo strašně, že tam nedojedeme, ale pak samozřejmě, jak se člověk jako dostane přes ten brdek a pak jede zase z kopce, tak zase najednou ten dojezd nabývá. Arrivederci. Arrivederci. 17 hodin máme za sebou 953 km dneska a přejíždíme z Itálie do Rakouska, takže loučíme se s Itálií. Bylo to příjemná 14-denní dovolená. A teď je před námi ještě jedno nabíjení, ale to je bratr ještě 200 km na rakouské straně a pak už budeme doma. Žena byla tak hodná, že první dvouhodinový úsek v Rakousku řídila, abych se trošku odpočinul, trošku jsem si zdřímnul, vyblogoval jsem nové sobotní video. Vzadu se výborně sedí, je tady hodně místa, takhle jak jdem ve čtyřech, že prostřední dcera tam má svůj program, tak s náma nejela. Takhle se může dát ta loketní opěrka, tak je to velice fajn, je tady hodně místa, podívejte, kolik mám místa na kolena, když sedím za ženou. Takže je to velice příjemné, vzadu je to mimořádně příjemné to sezení a vepředu ty sedadla jsou fajn. Zvykl jsem si na ně, oni jsou trošku taková, mají málo bočního vedení, a proto pro Američany, abych tak rozsochaté Američany dělaná, ale i na té dlouhé trase člověka z toho záda nebolí, je to dobře udělané na to. Velkým příjemným překvapením je, že celou cestu zatím nejsou zácpy. A to už jsme urazili bratru kolem 1000 km. A zatím 12 minut u Boloni a 6 minut zase u Boloni, když mi došlo, že jsme se tam zaciklili, tak to byly jediné zácpy. Jinak to jede krásně plynulé. Pravda, jsou úseky, kdy ta doprava je hustá, ale bez ztráty kytičky to krásně jede. To je příjemné překvapení. V Rakousku první a jediné nabíjení, máme to domů ještě 343 km. Budeme tady bratru necelou půl hodiny, tak. Je to zase destinace nabíjecí, kde je teďka 6 ultrarychlých, tady těch Ionity nabíjecích stanic. Je tady ještě jedna 50 pomalá a ještě 2 AC jako úplně pomalé nabíjení. Tady je zaplať pámbu z zázemí, benzínové pumpy, čerpací stanice, to znamená, koupili jsme si věci na jídlo a hlavně si člověk může odskočit v klidu, že jo, jak tělo potřebuje. Jsou země, kde ty nabíjecí stanice jsou už většinou mimo dálnici. Vy musíte sjet, a to je třeba Itálie, musíte prostě sjet, zaplatit mýto, sjet, někam prostě jedete, někdy jsou to stovky metrů, někdy jsou to 1-2 kilometry, a tam u nějakého hotelu, nebo kde jsou ty nabíjecí stanice. A pak jsou země jako třeba Rakousko, kde to je na normálních benzínkách. A proč třeba Česko je země, kde to není na těch čerpacích stanicích většinou? Protože ty provozovatele, nebo ten, kdo komu patří ta půda, tak pronajal té provozovatele čerpací stanice na desítky let to místo. No a pokud ten provozovatel té čerpací stanice vlastně tam nechce pustit konkurenci, v podobě nabíjení elektromobilů, tak ji tam prostě nepustí a oni na něho třeba toho ředitelství silnic a dálnic v Čechách na něho nemá páku. Tak, nakonec jsme tady byli 40 minut, za kterých nabijeme přes 61 kWh, teď je rychlost 75 kW, rychlost dobíjení, máme tam 76%, což by nám mělo pohodlně na těch 350 km stačit. U většiny aut tady musíte zmáčknout tlačítko stop a přiložit zase tu kartu. U Fordu je výhodou to, byť teda pravda nemám rád, že je to ten nabíjecí port je umístěný tady. Lepší je, když je to úplně napředu nebo úplně vzadu auta. Tohle je takové, vidíte, jak to tady se pak musíte prát s tím kabelem. U Fordu je teda výhodou to, že jenom takhle zmáčknete tlačítko.
tím se vypne nabíjení. Bylo slyšet, jak se odemčily zámečky, které vlastně tady do toho nabíjecího kabelu vám z boku zapadnou, aby to nešlo vytáhnout, že jo? A během nabíjení. A samozřejmě, když máte ten kabel zastrčený dovnitř, tak to je tam elektronika, která vám zamezí tomu, abyste s autem mohli odjet. Prostě není možné odjet, abyste to vytrhli. Tak zaděláte takovouhle packu a můžeme vyrazit. Jak jsem zmiňoval, tak nemalou část té jízdy řídíme s adaptivním tempomatem, s inteligentním adaptivním tempomatem. A tenhle je ještě inteligentní v tom, že tady jsou čidla, která se na vás dívají. A jakmile, a teď mám sluneční brýle, a i přes ty sluneční brýle to vidí, kam se očima díváte. A jakmile se nedíváte na vozovku, jakmile se třeba chvíli zahledíte do navigace, tak auto začne tak jako pohvizdovat na vás a objeví se písemná hláška, která říká, prosím, věnujte se, dívejte se před sebe, jo? Věnujte se pozornost jízdě. 21.15 a my vyjíždíme do Vídně. Půl desáté večer, vyjeli jsme z Vídně a ten elektrárny se točí o 106, já nevím, jestli to uvidíte na tom záběru, asi ne. Ale točí se jako život, fouká. Já osobně nejsem velký fanoušek tady těch drátků v těch sklech. Ono to, ty protijedoucí auta, jak svítí, tak se to skrze tento vyhřívané čelní sklo, tak se to tak rozprskne to světlo a není to úplně příjemné. Už jsme na české straně. To je ostuda, že ani 33 let po revoluci jsme od Pohořelic k Mikulovu nebyli schopni protáhnout dálnici, že se to tak strašně vleče. A ostuda je taky to, když přijíždíte přes hranice a vidíte Mikulov, jak jsou tam ty humpejzy a reklamy, tak to teda taky nevypadá důstojně a reprezentativně. Tak po 17 a 3 čtvrtě hodinách cestování ve 11.01 v noci, 23.01, jsme urazili 1482 km a v baterce máme 10% rezervu. Více se řekneme zítra, už je pozdě. Pojďme se podívat na analytiku cesty zpět, takže 18 kWh spotřeba, bohužel Ford ukazuje jenom celá zaokrouhleno na celá čísla, takže my nevíme, jestli to bylo 17,6 nebo 18,4 nebo 18, ale prostě pracujeme s tím, co nám ta analytika říká, vzdálenost, to už jsme si říkali, 1482 km. Čas není čas jízdy, ale čas, když bylo auto nastartované a po dobu nabíjení bylo aktivované tak, aby klimatizovalo, protože to vedro bylo, že celý den bylo přes 32 stupňů Celsia. A tady je zajímavé, že nám auto říká, že 93% energie z akumulátoru šlo na jízdu, 4% klimatizace, ale tady mi nedává úplně rozum, co by byly 4% příslušenství. To, že si tady nabíjíme mobilní telefony po cestě, to nebude ta spotřeba. Může to samozřejmě něco žerou ty displeje, něco žere rádio, nebo vlastně jaká veškerá ta palubní elektronika. A možná si sem nepřipočítává tu 12V spotřebu třeba z ventilátorů. Jo, že klimatizaci má klimatizační jednotku, ale ventilátory možná počítá do toho příslušenství, nevím. Prostě takhle udává analytiku a za celou cestu je to 3828 km a stejná spotřeba 18 kWh na 100 km, což je mimochodem velice příznivá spotřeba na to, jak velké SUV to je. A vidíme tady zase vlastně analytika stejná, jo? 4% klimatizace a 4% příslušenství. Já jsem z té letní soboty velice frekventované, že kdy vám to jede k moři a od moře velká doprava, mění se ty turnusy lidově řečeno, tak jsem z toho měl velké obavy, jestli nebudou zácpy na silnicích, to se neprokázalo, a jestli nebudou vlastně zácpy na těch nabíječkách, to se taky neprokázalo. A je to už mnoho, už to budou prostě přes, já nevím, 15 cest, které jsem zdokumentoval takhle do zahraničí, kdy je to po každé stejný příběh. Nabíjecí infrastruktura je k dispozici, je spolehlivá a je za rozumné peníze dneska. Jo? To cestování pořád je jako levnější než, a značně levnější, než kdybyste jeli spalovacím autem.
Šlo to jako po másle. Já už jsem ukázal, tohle byla snad šestá cesta, kterou jsem zdokumentoval. Jsme elektromobilem jeli do Itálie. Před 2 lety to byl úplně jih Itálie. A pak jsem ukázal 2x do Chorvatska. Loni to bylo Španělsko. Minimálně 4x jsem zdokumentoval Rakousko, Polsko, Holandsko, pracovně, ať už je to v létě nebo v zimě. Prostě v té Evropské unii je cestování elektromobilem dneska úplně bez problému. Pro mě byla vlastně příjemným překvapením spotřeba Mustangu elektrického 18 kWh na 100 km. Nemyslím si, že Tesla Model Y má nějakou jako znatelně lepší spotřebu, to jestli o půl, maximálně 1 kWh při tomhleto zatížení toho vozu při těch podmínkách jsme jeli, protože když jsem jel naším modelem 3, což je menší vůz, do Splitu nebo ke Splitu a zpátky, to je před 2 měsíci, tak jsem měl spotřebu 17,3. Pravda, jel jsem možná o 5 km hodně rychleji. Jo, jel jsem o něco rychleji, možná o 10 km hodně rychleji, protože tak my jsme většinu cesty se pohybovali 120 až 130 km v hodině podle tachometru. S tím modelem 3, když jsme jeli na ten jich Itálie s rakví, tak ta spotřeba byla 18,9. Jo? Ta rakev hodně vám zvyšuje spotřebu. Do Španělska, když jsme s tím modelem 3 zase výrazně aerodynamičtější, menší, nižší auto, tak ta spotřeba byla 16,7. Už jsem počítal v některých videích tady na těchto dlouhých trasách, tak když jedete elektromobilem, který máte vytížený, jakože jsme v něm byli 4, tak vy máte až 100x nižší uhlíkovou stopu, než kdybyste letěli letadlem. Jo, protože vlastně všechna ta nabíjení jsou dneska deklarovaná, takže jsou z nízkoemisních zdrojů energie a ta CO2 stopa je minimální. Mach E se ukazuje jako velice příjemné Gran Turismo na ty dlouhé cesty. To auto je příjemně prostorné, my jsme že byli 4členná posádka, krásně tichoučké, výborně fungující inteligentní adaptivní tempomat, výborně fungující klimatizace, že na dálku si to můžete vychladit, když potřebujete, tak to je jako klasika u elektromobilu. Solidní audio, my jsme většinu cesty poslouchali nějakou muziku, jsme si dělali tady prostě takovou jako diskotéku, většinou českou hudbu. A ty 2 kufry vepředu a vzadu na tu 14-denní cestu, my jsme nějaké jídlo sebou vezli, protože jsme tam neměli v tom ubytování v Toskánsku jídlo. A zároveň jsme udělali velký nákup, kdy jsme jeli po cestě zpátky úplně v pohodě, včetně že jsme měli nafukovací sebou pedalboard. Na nabíječkách připojení na to nabíjení jsme strávili 2 hodiny a 14 minut po té cestě zpět. A to znamená, že musíte připočíst to, že jsme jednou tam museli 5-7 minut čekat a plus vy vlastně si jedete z té silnice, jedete k té nabíječce, takže řekněme, že jsme tím nabíjením extra nabrali 2,5 hodiny. 201 kWh to bylo toho nabíjení na těch Ionity rychlonabíjecích stanicích, což stálo 2070 Kč a potom doma to nabití ze sluníčka doplná v neděli potom, protože mimo 20 kW fotovoltaiky a byl úplně krásně slunečný den, takže toto umí těch 90 kWh nebo kolik to bylo 70, 80 kWh do toho auta za ten jeden den nabít. Když budu počítat, že náklady na tu fotovoltaiku 4 koruny 50, tak za kWh tak je to 300, 346 korun. To znamená celkem 2417 korun na tu cestu z Říma. A když to přepočtu na kilometr, 1482 kilometrů, tak to bylo 6 korun 63 haléřů. Ta cesta do Itálie a zpět byla celkem 3832 km a průměrné náklady na kilometr na to nabíjení tam a zpátky byly korunu a 72 haléřů. A opět důležitý komentář. V průběhu roku průměrná spotřeba tohoto vozu bude někde kolem 20 kWh na 100 km. V zimě je to 22, 23, v létě je to 18, 17.
tak když 60% toho nabíjení děláme doma při ceně někde kolem 4,50 Kč a 40% toho nabíjení na cestách, kdy to rychlo dobíjení třeba na tom Ionity, že máte 10 Kč kWh, tak ten vážený roční průměr jízdy nákladu na elektromobil, takovéhle SUVčko, 300 koňové velké auto, bude někde kolem koruny 20 na kilometr. A to je vše, přátelé. Děkuju pěkně předem za vaše názory, komentáře a dotazy dole pod videem. Jsem Jan Staněk a od roku 2019 se snažím inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Budu moc rád, když začnete odebírat tento kanál Elektrodet, pokud jste tak ještě neudělali. A obrovské poděkování patří patronům a podporovatelům za to, že mne podporují jako nezávislého autora. Mějte krásný energický den. Arrivederci. Arrivederci.